Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, děkuji, že jste vážili svůj čas a přišli jste mezi nás na Den otevřených dveří. Dovolte, abych nejdříve poděkoval všem, kteří se podíleli na přípravách, aby to tady dneska mohlo vůbec proběhnout. Nyní bych vám představil zástupce zhotovitele Rímstav SRO, pan Marek Hončík, jednatel firmy. Zástupce projektanta SPZ Design, pan Passinger. Pozvu tady mezi nás paní Chrobočkovou, která nám na začátku řekne, jak to tady vypadalo před rekonstrukcí. Ale než jí dám slovo, tak bych ještě představil, je tady bývalá paní starostka, paní inženýrka Zdenka Šukalská, pan místostarosta bývalý, pan inženýr Petr Otáhal, které tady zdravím. Děkuji jim, že vůbec vymysleli takový projekt, který je nyní zrealizován. Pana faráře jsem pozval na dnešní den. Ještě tady paní starostku z Norberčan vítám, teď jsem jí přehlídl. Takže v minulosti to byla podle mě vila, která má nějaké secesní prvky, jestli můžu tak to nazvat. Od nějakého roku 71 to byl dům nějaký. Potom to pečovatelská služba se tady z toho domu udělala. Měli to sociální služby Bruntál. Prostě pečovatelky tady pracovali, my jsme tady byli dvě s paní Surou. A od roku 91 to přešlo ano, pod město. Od roku 91 to přebral úřad Moravský Beroun. A v současnosti jsou tady, je tady 7 bytů, jedno zázemí pro pečovatelky. Ty byty mají rozlohu podle letáku 35 až 43 metrů čtverečných. Mají ústřední topení, plynový kotel je dole ve sklepě. Teďka jsou tady přítomny současné pečovatelky. Když tady bude teda plná obsazenost, tak byste tady chodili asi každý den na kontrolu. My se budeme docházet každý den, provozní doba pečovatelské služby od 7 od rána do 7 hodin do večera, a to každý den, takže jedeme soboty, neděle, svátky, Vánoce. Budeme zajišťovat úkony, jako jsou dovozy obědu, nějaký nákupy, úklidy, převozy k lékařům, na poštu, do obchodu, co bude potřeba. Jinak samozřejmě pomůžeme s odborným sociálním poradenstvím, vyřízením dávek, příspěvku na bydlení, příspěvku na péči. Celý ten projekt stál zhruba 13 milionů plus minus. 3 miliony 600 tisíc poskytlo Ministerstvo pro místní rozvoj. Jestli chce něco říct pan Hončík, zástupce zhotovitele, nechce říct, dobře, ale chtěl bych mu tady poděkovat za to, jak tady zrealizovali tento projekt. Byl takový šum mezi hlavním projektantem, panem inženýrem Zavadilem. Jak jsme se špatně pochopili na dnešní den, tak bohužel tady dneska nemůže být. Ale jistě se z jeho díly budete setkávat v Moravském Berouně i dál. Podle mě, paní starostko, je autorem pan Zavadil i té cyklostezky, pokud se nemýlím. Spolupracoval jako s panem Zavadilem. S panem Zavadilem, takže ten, abyste věděli, že to je autor projektu na cyklostezku Andrášov Beroun. Takže mu taky děkuji, vyřiďte mu poděkování. Paní Klobočko, pojďte s paní Vítkovou společně přestříhnout jako nová a stará. Takže můžeme, jo? Pojďme. Každý si odstřihneme nějaký dílek. Takže můžeme. Dobrý. Děkujem. Takže na dobré bydlení a na naše zdraví. Děkuji.
a maximálně dva. Ježíš řekl svým učedníkům, až přijde syn člověka ve své slávě a s ním všichni andělé, postaví na svůj slavný trůn a budou před něj zhromážděny všechny národy, oddělí jedny od druhých, jako pastýř odděluje ovce od kozlů. Ovce postaví po své pravici, kozly po levici. Tu řekne král těm po své pravici, pojďte požehnaní mého otce, přijměte jako úděl království, které je pro vás připravené od založení světa. Neboť jsem měl hlad a dali jste mi najíst, měl jsem žízeň a dali jste mi napít, byl jsem na cestě a ujali jste se mě, byl jsem ve vězení a přišli jste ke mně. Spravedliví mu na to řeknou, pane, kdy jsme tě viděli hladového a dali jsme ti najíst, žíznivého a dali jsme ti napít? Kdy jsme tě viděli na cestě a ujali jsme se tě, nebo nahého a oblékli jsme tě? Kdy jsme tě viděli nemocného nebo ve vězení a přišli jsme k tobě? Král jim odpoví, amen, pravím vám, cokoliv jste udělali pro jednoho z těchto mých nejposlednějších bratří, pro mne jste udělali. Mně se to zdá, že to je takové svědectví o tom, že asi každý svým způsobem pro to, aby to tady mohlo nejenom být, ale taky fungovat, něco se snažil udělat a taky udělal. A myslím si, že to tím pádem je vlastně i zapsáno v té hlubině vědomí, které teda my křesťané říkáme, že to je zapsáno v Božím srdci, takže i tato vaše snaha má vlastně nekonečnou cenu. Teď bych vám všem, ale i všem, kdo tady budou přebývat, dal Boží požehnání. Bože náš milosrdný Otče, ty jsi nás skrze svého syna Ježíše Krista pozval k účasti na své lásce. Zhlédni na ty, kdo zde budou přebývat, sešli jim hojnost svého požehnání, ať se dovedou zcela darovat svým blížním. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Požehnej Bůh toto místo, ale i také vás všechny zde přítomné. Jen Otce i Syna, i Ducha Svatého. Amen. Děkuji a zvu vás všechny na malé pohoštění. Pojďte, se budeme.